Ahoj, já jsem Maky a vítám vás dneska zase u dobrodružňáku s Vendou. Dobrý den. A absolutně nevím, kde Venda je. Tady jsem. Jo, tady jsi, no ty jsi ale krásnej. Minule jsme dělali nějak questíky pomalu a co tak vím, tak Venda se tady ještě udělal další questíky, takže si je musím pak vzít, ale to asi nechám na potom možná. Jo. A Vendo, co budeme dělat? No jakoby... Teďko, co si budeme, už jsme v takové té fázi, že bychom se co nejrychleji chtěli dostat do té 4 už zas. No jasný. Takže jaký to už děláme jakoby všechny questy, co vůbec jako jde, ať to máme hotový, ať se tím nemusíme nějak pořádně zabývat. No a... Proč tady jsou kladní zas věci? To jsem neudělala já. Ne, vůbec. Proč to nesebereš? No, protože to chci sebrat. Já jsem to vyházela. Je nábej. No, takže dneska bychom zase koukli na nějaký questy, jakoby udělali jsme zase nějaký stroje, takže by to reálně se v tom dalo dělat a takhle. Ano. A budeme to mít snad jako nejjednodušší zase, jo, protože ty stroje, když musíte dělat, tak je to fakt jako oprus. Dobrá. Takže toho jsme se tak trošičku jako vyvárovali teďko, co si budem. No. Dobře, tak já to rychle uklidím a můžeme se teda na to vrhnout. Jo. Jinak máš něco teda přichystanýho? Já plus minus jo. Tady mám, plus minus. Máme vytvořit water cooler nebo redstone cooler. Jo, dobře. Jako ochlazovače asi taky, nevím. Sice, k čemu nám budou? Zimní směs do auta. No, tyhle ty coolery máme hotový, takže já bych je tady vzal. Jo, oni jsou tady jakoby v té čestce, tak já je vezmu. Akorát potřebujeme teda vodu. No, máme chceš vodu? No, chceš vodu? Tady máš vodu. Počkej, slyším tady nějaký zvláštní zvuky? Jak kdyby to byla nějaká vička, ale nějaká jiná? Neslyším. Mám asi hodně nízko zvuky. Pardon. A hlavně, že mě to vyčítáš. Pardon. Dobrá, já to asi pomalu uklizím. Ne, Maky, ono se to seklo. Co se seklo? Moje potřebujeme bloky. Tak to zastav. Snažím se. No, snaž se víc. Já ti dám snaž se víc. Snaž se víc. Dobře, já to mám asi uklizený. Ha, hotovo. Jo, já si žiju fakt víčka tady někde. Parchant. Jako pod vodou? Ne, jako dole? To ne, prostě slyším vičku. Nahoře? Ne, tady není. Někde tady je. Schovaná. Prostě se směje, já to slyším. Dobře, tak to může být třeba za barákem, že jo? Jo, je to možný. OK, já udělám teda ten water. Dobře. Tu věc. A ještě potřebuji akorát jednu vodu, takže já se jdu ještě pro vodu další. Resona, nemáme ten gem, už máme? Nemáme ho? To ti nepovím. Máme jenom jeden. Maky, už zase začíná šílet počítač. Ano, my máme jenom jeden a potřebujeme Industrial Blast Furnace. Starting Compo. Tak se koukneme, jestli nemáme, ale myslím si, že spíš ne. OK, já už mám ty vodní hotový. Ne, my máme jenom hnědý velký. Jo. A tady nic, jak se to dělá? Teda pokud se to dá udělat. Magic a painty, liquid star. Dobře, koukneme na tom. Jo, já teďko beru redstone, protože ještě musím dát ten redstone cooler, to bude jaký... Tohle tady máme. Pak se potřebujeme liquid star, jo, Maky, dobře. Ano. Jak mám dělat redstoneový bloky? Z redstoneových plátů, myslím. A nemůžu to vypálit? Asi ne, co? Tady jo, no tak to nevím. Počkej, vytváří to... Liquid máme a potřebuju teďka tu baňku. Kolik těch plátů musím mít? Já se musím podívat, jak to, jak to fakt vypadá. Nevím. Managla. Vážně potřebuju managlas, jak se dělá, jo, dobrý. Hele, redstone bloky se prý dělají úplně normálně. Ha, to máme. No vidíš. Ale ne všechno se dělá normálně, no, že jo? No právě, jako je taký, počkat. Už pak jako nevíš, takhle, co přesně se dělá normálně takhle. A co se nedělá, taky už jsem jako trošku magor. Já jsem dobrá, ty máš šípy, vem si je. A já potřebuju dva. Proč potřebuju dva? Ty dva šípy? Tak ještě jednou. Dva šutříky. Liquid. Ano. Ten mám tady, ještě máme jeden dobrý. Pověz nám, Maky, o tom. A teďka to dáme dohromady. Já mám hotovo. Ne, to je špatný, tohle. Bum. Já už taky jenom si vezmu ten modrý šutr, který je modrý jenom, a potřebuju, máme Industrial Blast Furnace asi jo, viď? Jo. Počkej, tu tady máme titanový, to je vlastně to, o tom jsem ještě, už zase Maky šílí počítač. Pojď sem. Dej za mnou. Tohle je v podstatě novinka, to já jsem vlastně jako celý tohle to vystavil. Tohle je Industrial Blast Furnace, která v podstatě dělá jakoby speciální zase věci, jo. Ty jsi tam udělal nějaký ten Starlight Compound? Jo. Ale nic to nedělá. A já potřebuju 2000 totiž. Toho heatu? Jo. No, tak to teďko, abych se přiznal, teda nevím, jak teda trošku ten heat zvětšit. Nepotřebujeme možná... víc tohohle? Nebo to machine upgradeama? Ne, já právě teďko reálně nevím, jak třeba to zvýšit. Víš, počkej, já tady možná nějaký ten upgradeíček jakoby mám nějak, jestli se to do toho dá teda dát nebo nedá. Třeba právě 2000. To je energy storage, to ne. No. Nějaký upgradey tam jsou, ale já nevím, který vždycky tam pasuje. Tak já se schválně kouknu rychlosti na Vikinu, jestli někde třeba jako není napsáno jako co přesně jako tam máš jako dát za ten upgrade. No jasný. Jenom koukám jako, jakýže přesně quest teďko děláš? Já dělám ten Resonating Gem. Jo, čekaj, Resonating Gem, aha, 2000 heatů. Teda tak to se teda přiznám, že vůbec nevím, jak teda přidat tam nějak jako víc. Dobře. Víc toho heatu jako no. Aha. Nevadí. Já už to vidím, už to vidím. Tamže podle... Ne. Počkej, ne. Čer... Je to tady, už máme zase Blood Moon. Tak to dám nahoru. Ne. A mi řekni, co to, když jsme se nezabíjeli? No, já nevím, ale... Jsem nahoře. Už je zase Blood Moon, boha. To si děláš ze mě srandu, ale ne? My tady máme plný čestky, víš co? Ne. Nevadí, tak je otevřem. Dobrý. No, paráda. Všude jsou mobky jak svin zase, no a nemůžeme jít zase chrnět. No, tak asi holt bude muset čekat. Bohužel, a já mezi tím přijdu na tu Blast Furnace, jenom chci říct, že tam je napsáno na Wikině, že podle typu těch bloků, které jsou okolem dokola, tam vzadu, no. Tak podle nich, jako jestli jsou třeba lepší, horší, tak podle toho můžeš mít větší ten heat source, jako ten větší ten heat. Dobře. Takže možná na ten quest bych se asi zatím teďko vykašlal, protože přece jenom nemyslím si, že to bude dobře, nějaký... kdyby náhodou mám to připravený, jo? Nemyslím si, že to bude nějaký extra důležitý quest, takže spíš bychom třeba se mohli věnovat něčemu jinému. Dobře, dobře. Tak asi to necháme trochu přetrpět. Přetrpět? No jasný. Tak teďka se skoro nic dělat nemůžem. No jasně, musíme počkat, než Blood Moon bude pryč. Máme to za sebou, konečně to umírá, že jo? Ježíš, tam kolik je netopírů, bože. Taky se teďko tak říkám, že tady máme nějaký upíry, ne? Upíry? Dobře. No, to bylo hustý, kdybyste měl upíry, co? No jasný. Jinak říkali jsme si, že s Vendou na tohle to asi počkáme, než vlastně přijdeme na to, jak se máme dostat vlastně těch 2000. A koukala jsem tady na ruby dust a to potřebuju pulverize, nebo jak se to čte, něco takového. Pulverizet. Cože? Pulverizet. Jo, přesně to. A to můžeš dělat v pulverizeru. No, že to chci. Ty rubíny, no. Dobrý, tak ty... A beru si jich 9. Tak dobře, ty udělej tohle, já udělám tam nahoře, máme boron arzenite crystal, že máme udělat, což... Ok. Se dělá právě z toho molten boron arzenite, no to jsem tady dělal minule před chvilkou, ještě když jsme to tady dávali dohromady. Aha. Takže... já to tam šoupnu. Jo, a potřebujeme titanium ingot, ten máme v čestce. Jo? Jo, teď jsem z toho dělala minule ten dust. A že? Kde přesně ho, já nevím jak vypadá. Bílej, strašně bílej. Já tu vičku zabiju. Mám to. Kde ta vička je, boha? Bude podle mě za tím barákem. No, já jdu zabít, protože už mě fakt vytáčí, jak tady furt slyším, nevím, stále. Jo, je tady a furt čumí na nás. Pojď sem. Dobrý. A oni se z ní stali ty netopejři. No vidíš, vrah viček seš. Jo, zmetek jeden. Dobře, já si myslím, že v šruby bych mohla mít... Co? Nic. Mám je. Jo, já to mám udělat... Jo, počkej, máme ingotformer. Máme ingotformer, dobrý. Tak. Vůbec nevím. Vidím to tam. A... Chrome dust. Jak se dělá chrome dust? Chrom dust? Je vůbec nepovím, jak se dělá. Chrom ingotu. Jdem se podívat, jestli máme krásný růžový chrom. Můj zase chčije. Je, hele, co to tady spadlo? To já jsem tam vyhodil. Magic power. To mi právě spadlo z té vičky, protože jako, no, aha, chápem se k čemu jako. No klidně, jestli chceš, Venda, tak se můžeme jako přestěhovat, jestli ti to tak vadí. Ne, dobrý. Chrom, jako to bychom takových věcí museli stěhovat, že fakt ne, nechci. Dobře, růžový ingot. Kolik se z toho udělá teda ingotů? Yes. Musím tě zklamat, chrom nemáme, máme maximálně růžový magnézium. Takže bohužel. Dobře, já jsem udělal teda jeden ten krystal. No. Nevím, kolik mi na to ještě... A možná by se z toho ty tři mohly udělat, no uvidíme. Možná tři? No. Boron, a teďka děláš ten boron, viď? No to nahoře ten krystal. Jo, to vypadá hnusně. A jinak dole Fishing Reactor Port, ten bychom taky mohli Maky udělat. Aha. Ten je v celku jednoduchý. Když se na to koukneš. Jo. Uděláš ho? Počkej ještě jednou. Toto tohle, to Fishing Reactor Port, nebo co to je? Fishing Reactor, jo. Hopper, Fishing Reactor a Copper, jo, dobře. A pak tam jsou dokonce nějaký Reactor Door. Máme to takový, ty dva bloky tam máme. Počkej, Reactor Door, tam potom dokonce můžeme udělat. A to se dělá z těch Fishing Reactor Casingu, aha. Já nevím, jestli máme ty bloky. No tak ty se dají vytvořit, ne? No asi jo. Počkej, já dřív tady kouknu do čestky. Ale asi ne, tak je budu muset vytvořit. Basic plating, z toho basic plating. Ten basic plating jsme tady někde měli teďko. Jo, já jsem teďka nějaký dostala, co jsem tak čučila. No, tak já ti když tak taky potom. Jo, to mám 64, prosím tě, v klidu. Dobře. A touch alloy. Já mám ten krystal a teď mám udělat thermo-concluding. A potřebuju dva. Dink. Cože ještě jednou? Že mám vytvořit nějaký thermo-concluding alloy. Dobře. A to je v alloy furnance. A kopr, sole, no. Co? Nebudem to radši žádný číst. Dobře. To hnědý tady máme. Máme. A potřebuju ještě hopper. Máme hopper? Já si myslím, že někde by se měl mít hopper. Hopper. Mám. Hopper. Máme Maky Extreme Alloy. Vůbec nevím. A potřebuji jenom jeden? Dobrý. Fuj. Hard carbon. Co to sakra je? Krása. Tak jo, mám to. Potřebuji... Reaktor door. K čemu nám budou reaktorový dory? Já mám takový dojem, že oni po nás celou dobu teďko chtějí, aby jsme si vytvořili prostě nukleární tu elektrárnu. Jo. Počkej, reaktor, tak já udělám ještě jeden tohleto, to mám 4 bloky a udělám reaktorový dveře, potřebuji jenom jedny, dobrý. Jo. Dveře mám, fishing, jo a teďka bude chtít, Dobře. Tak se trošku zbavím těch svých, kolikže jich potřebuju? 33. Je, to jsem nechtěla, tohle. Nevadí. To je zrovna 33, tak blbý číslo. Mám to a teď už potřebuju knížku, to už mám. No to už mám teda. Jo? Už jsem dokončila konec té line 4 se nám ještě. Jo, ono je možné, že si to ještě potom napojí na něco. Máš tam ještě finally něco. Jo, to jsem už otevřela. To je jenom, že to odklikneš. Jo, to jsem taky udělal teďko. To bylo potřeba asi pro oba. Asi jo, já teda tady něco uklidím, co tak koukám, že mám zase opět plný inventář. dobře. Jak jinak, že? Mně se tady vytvářejí, teda nahoře koukám, nějaký to Thermo-Montlunding alloy, nevím, co to sakra je za slovo. Ale vytvářejí se mi potřebu 4, tak se mi tady vytvářejí, to bebem chviličky. A pak se nám zase něco ještě otevře, jako musím říct, že jsou taky teďko dlouhý tyhle ty liney hrozně, takže si to myslím, že možná za chvilku spojí do jednoho. To je pravda, že je to dlouhý. A možná z toho něco bude, no. No. Už mě to nebaví. Co tě nebavila? Už je to taky jako, že dlouhý. Je to hrozně zdlouhavý. Celá tahleta týra mně přijde, že je jako jedna velká chemie. Jo. Úplně jako šílený je to, prostě víte co, jako prostě chemikálie a takhle všechno možný. Ano. Hrozně zdlouhavý je to. Jo, já se jdu hezky najíst. Tak, já to mám hotový. Essence of the gods máme udělat. Co to sakra je? Esence bohů. A to se dělá sakra jako z čeho? Esence bohů. Z Majestic Dustu. A to jako mám vzít, kde to mám jako? Dark Magic Dust a White Magic Dust. Máme... Hele, já jen trošku malinko doufám, že ten Dark Magic Dust, ten máme, to vím, ale nevím, jak ten White. Já jen doufám, že třeba i ten Dust bychom třeba tady mohli... Joha, tak ten Dark Magic máš jenom jeden, ale White Magic máš 28. Dobře. A nemáme přímo tam ten... Ne, ten nemáme. Čekaj, jak se dělá Dark Magic Dust? No. Češ Pulverizet, Evil Dust ten máme, Glowstone a Blaze Powder. Tak to je v cajku, ten... Evil, tohle máme. Pulverizet, jo, počkej, koul ten nemáme, myslím, že... Počkej, šup, tady. Dark Magic Dust, už to tady vidím. Evil Dust... Pulverizovaný koul udělám v pohodě, jo, to my ho tady máme, myslím, že ten pulverizovaný koul. Jo. Nebo já jsem ho teďko tady chtěl dělat. Já ho mám, no, už jsem ho udělala. Aha. Mám 4. Ten pulverizovaný? Jo, teďka potřebujeme glowstone. Tak ten tu na 100% bude. Vole, nežer furt. Ten tu na 100% bude. Jenom ti neřeknu. Někde máme glowstone, vím, že máme glowstoneový ty normální klasický bloky. No říkám, někde to tady bude, jenom nevím kde. Ty vogo, tak to ti taky neřek. Glowstone. Jo, tady máme pulverized coal. Sulfit. Háje, kde to je? Ty, mám 1. No tak já skočím rychle do toho. Mám 4. Máš? Stačí? Jako stačí, uvidíme, kolik toho budeme potřebovat. A teď potřebuji Blaze Powder. My ten Majestic Dust potřebujeme úplně jenom jeden, jo? Blaze Powder mám. Jenom jeden potřebuješ? Jo, celou dobu jenom jeden. Všeho potřebujeme jenom jedno. Vždyť tady je jeden. Ten Evil Dust potřebujeme taky jenom. No, Dark Magic Dust taky potřebujeme jeden. No tak tady máš jeden, ty vole, já myslím, že toho potřebuješ víc. Ježišmarja, nevadí. A ten White máme? No ten tam máš, modrej ti tam svítí, ne? Já nevím, jak vypadá. Modrej. Hned vedle toho byl skoro. 28. A jo? Bože. No, a to máme teda strčit do alloy kilnu. OK. Porod tam lidi. Máme. Strčím to tam do toho a... Jo, budeš chtít i cel, viď? Počkej. Myslím si, že ne. I když počkej, my máme... To je Crude Blast Furnace, alloy kiln. Jak vypadá alloy kiln? Cože? Že tam máme někde ten alloy kiln, jak vypadá? Jak ta věc vypadá? To Maky. Počkej. Co? Ne, ty musíš udělat ještě tu... Musíš udělat ten Majestic Dust, takže tyhle ty dva spojíš v tom alloy kilnu, ale ten nemáme. Můžeš udělat v chemical reaktoru. Pardon. Fláknout mu jednu. Pardon. Ne, dělám si srandu. Ne, tak jako já jsem viděl ten kiln, víš co, tak jsem říkal, hele, to proč to nemáme, ale jakož máme tohle, tak to je v pohodě. Ano, prosím. Dobrý, hele, 3, 2, 1, Majestic Dust. A ten šoupnem kam? Ten šoupnem do Magma Crucible. Magma Crucible, anebo můžeme do centrifugy a tam z toho dostaneme 50, to ne. A Magma Crucible tady někde je, viď? No, teď manufaktur. Já nevím, kde to je. Magma. Jakže to vypadá? Jo, s modrým bokínkem vepředu. To je šílený. Já mě úplně dostává to, jak mám furt automatický ten jump, to úplně nesnáším. Tady to máš, ale ještě tam něco je vevnitř. Jo, biokrut, tak já to zničím. Předělává solidní materiály na tekutiny, ok. A. Dík. Tak, je to tam. Uhu. Vlastně ty můžeš teď to, co jsem ti vyhodil, tak teď můžeš použít, že to z toho vezmeš. Mám to. Paráda. A dobrý, vidíš, hele, my budeme evidentně muset ještě potřebovat udělat tady ten Chrome dust a Chrome ingoty. No jenže my nemáme ty žužový. Ty žužový nemáme. Žužový nemáme, ale juknu se, jestli nemáme třeba, kdyby náhodou nám vypadl ty malý dusty. To se dá udělat z toho, hele, máš ty ruby dusty. No. Tak mi dej. Jsou tady. No, přines je sem. Chvilku mi dej, až je najdu. Mhm. No, mám je. Pojď. Běžím, pomalu. Jednoduchý. Hoď mi to. To ti dám já. Nebo sebereš ty věci z toho, prosím. Ještě něco? Tady z toho industrial, tady z toho to vem ty věci tam. Už tam nic není. Děkuji. Teď já tam hodím ten ruby dust a no. Právě to necháme. Zase to necháme pracovat. Jo, asi tam potřebujeme zase dát ty prázdní lahvičky. Máš prázdní lahvičky ještě? Jo, super. Jo, už se začíná tvořit. Oni si tam nahoře zase vytvoří, když si toho všimneš, můžeš právě ten Chrome dust vytvořit právě v tom industrial. Jo, takový ty věci. Jo, se to vytvoří a udělají si s tou právě i ten Chrome dust se s tou udělá. Aha. Takže stačí, když chvilku počkáme. A máme to hotový. Dobře, tak chvilku čekáme. Lidi, omlouvám se, ale bohužel teďka mi tady záznam trošku se sekl, takže neuvidíte konec, ale questy jsme udělali skoro na konci, už nám chybí asi 4 a vlastně jste o nic nepřišli, jenom jsme tam dodělali nějaký ingoty a tak. A takže uvidíte v příštím dílu, kam jsme skončili a omlouvám se. Mějte se krásně a čus.